Shri Siddharameshwar Maharaj Originální název knihy Adehyatma Nyanacha jogéšvar. Jedná se o jeden z velkých klasických advaitových textů o duchovní rozpravě mistra Shri Sadguru a Siddharameshwara Maharadže, ručně zaznamenané Shri Nisargarata Maharadžem v letech 1934 až 1935. Budete tak mít příležitost poslechnout si 130 přednášek velkého Sadkurua, ručně zapsaných jeho žákem. Šejní Sargadata Maharaj je pak spolu se spolužákem Behainatem Maharajem v roce 1961 až 1962 vydal a vznikla z toho tato kniha v jazyce Maráty, kterou do angličtiny přeložila paní Dungači spolu s panem Gehajsasem. Kniha vyšla v Maratý dvakrát, v jazyce anglickém poprvé až v roce 2006 a je rozdělena do dvou částí, každá část je obohacena předmluvou Šrý Sargadata Maharadže. První část s názvem je iluze byla do češtiny přeložena panem Alešem Adámkem a zahrnuje 68 přednášek. Druhá část s názvem Odanost po seberealizaci byla do češtiny přeložena paní Gabrielou Adámkovou a obsahuje dalších 62 přednášek. Všech 130 přednášek z první a druhé části byly vydány ve dvou dílech a knihy si můžete objednat. Více informací v popisu pod videem. Vše je iluze. Předmluva Šrý Sargadata Maharádže. Toto jsou rozpravy slova mého mistra. Nedokážu vysvětlit jeho slova a proto o tom moc nemluvím. Když se ego domělý pocit sebe utiší, automaticky začne působit Souhám, já jsem on. Souhám je nekonečné, neomezené, nezměrné a je poslem pravdy, která je samozřejmá. V něm nejsou poselství a posel odděleni. Samotný posel je radostí z užívání si nekonečného. Popis prožívání já se v tomto světě, jenže je ve své podstatě přímým popisem událostí, nazývá rozpravou. Hlas mistra se také označuje jako slovo Boží. Jeho řeč a výroky jsou slovem větami a promluvami pravdy. A nebe je prostor a prostor je nesmírná rozloha řeči, kterou je slovo. Slovo je přirozenou kvalitou nebe, větru, jak je dobře známo z dní, kdy vznikly védy. Nejprve je v prostoru, který je nebem, chvění a vítr, potom tu je zvuk a až potom se objeví slova. Slova se pak stanou základem obživy všech tvorů a věcí, nebe je oceánem slov bez konce. Tento oceán zpívá ve chvále nezměrného. Účelem chvalořečeného zpěvu je odhodit všechny špatné vlastnosti. Tato božská řeč právě takovou práci ve smyslu odhození dvojnosti neboli pocitu oddělenosti od základní jednoty existence vykonává skrze vyjadřovací prostředek, kterým jsou ústa mistra. Právě v ten okamžik a na tom daném místě, kde v našem srdci vyvstane úcta k mistrovi, dojde ke zmizení oddělenosti. Ale bohužel k tomu dochází velice vzácně. Zřídka kdy nastane situace, kdy jeden z milionů lidí prožije realizaci, ve které si uvědomí, že mistr je samotná pravda, para Brahman, nejvyšší vtělená skutečnost. Jakmile se vám učení mistra stane blízké a zcela přijatelné, když chápete, že nohy mistra jsou zdrojem spontánní zkušenosti božského já hluboko uvnitř vás, řídícího a provádějícího všechny tělesné funkce a činnosti, a když se tedy pevně držíte nohou mistra hluboko ve svém srdci bez smítka pochybnosti, potom bude neochvějně proudit to k požehnání a klidu ctěného mistra velice přirozeně zevnitř, což je v podstatě pohyb všeprostupujícího života kde je aktivní naprostá víra v božské nohy mistra, tam milost klidu a blaženosti mistra spočine v přirozenosti duchovní radosti, zvané pralhat. Potom ve vědomí proudí bez zábran nedvojnost, bez skvrny oddělenosti ve smyslu ty a já. Neexistuje zde žádné jiné uspokojení než milost mistra, která je naprosto pevným a nepřekonatelným klidem já. V době, kdy mistr Šrý Sidharamé dával své přednášky, pisatel této předmluvy byl čerstvý účastník na stezce a tudíž to byl úplný začátečník. Jediné, s čím byl obeznámen, byl právě Maharač Sidharamé Méšvar, kterému byl představen a měl příležitost ho navštěvovat. Autor předmluvy měl tedy možnost poslouchat tyto přednášky, které pak písemně zaznamenal a rozebral do jednotlivých věd. Není tehdy nevěděl, zda to, co napsal, bylo správně či nikoliv, ale schopnost zapisování všeho, co si vyslechl, postupně rostla a lze říci, že po čase téměř vše, co slyšel, přímo zaznamenal v přítomnosti mistra. A byli tu i další spolužáci, kteří byli zkušení a seštělí a měli příležitost být v Maharadžově společnosti po mnoho let, oni také zapisovali učení mistra. Existuje mnoho maharadžových přednášek, které se psali právě oni a které uchovávají. Ale autor předmluvy neporovnával své záznamy se záznamy druhých za účelem prověření jejich přesnosti. Písemný záznam je právě takový, jaký autor předmluvy slyšel a zapsal. Uplynulo nyní 25 let od doby, kdy maharadž opustil své fyzické tělo. Během posledních dvou nebo tří let byly záznamy znova přečteny, odpovídajícím způsobem upraveny a správně přepsány. Byl záměr vydat je knižně, ale doposud se to nepodařilo. Avšak dnes, v den 25. výročí odchodu Maharadže z těla, se to stalo možné díky blahodárné milosti příznivé doby. Mí starší spolužáci, kteří jsou velmi zkušení a duchovně zralí, také vydají přednášky našeho mistra, které u sebe uchovávají. Prohlašuji ze svého přesvědčení sebepoznání, že náš Mistr a jeho učení je ve světě něčím zcela výjimečným. Říkám to ze své víry v moudrost našeho učitele a z mé vlastní sebejistoty. Veščená slova jsou vyjádřením mé víry. Vaše zkušenost, spokojenost, klid a zadosti učinění jsou takové, jakou máte víru. To vše je výsledek vaší oddanosti. V té době, kdy jsem se seznámil se svými staršími spolužáky, jsem se před nimi projevoval skromně a modlil se ke svému mistrovi, abych se i nadále před nimi nechoval namyšleně. Důvod, proč mám naprostou úctu ke svým starším spolužákům, je ten, že se jim podařilo postarat se o našeho mistra a sloužit mu po dlouhou dobu, co byl v Bombaji. Poskytovali mu sladké jídlo naplněné svou oddaností a já tak měl příležitost potkat mistra, jenž je oceánem poznání. Oni nejenže měli prospěch z toho, že ho mohli vidět a sloužit mu s oddaností, ale sami došli k osvobození skrze sebe poznání a stali se tak zachránci dalších adeptů. Vesmíry jenže je univerzální duch a forma přebývá v mistrovi. Celý vesmír se v něm uchýlil a starší spolužáci byli schopni s ním navázat tak blízký vztah, že díky tomu došli z pásy a stali se osvoboditeli pro druhé. To byla a je nezničitelná síla pohledu Daršan mistra a jeho učení. I ti, kdo jsou prostomyslní a nějak sečtělí, byli očištěni jen tím, že alespoň jednou spatřili Velkého mistra jenž je oceánem světla a snosti, stělesněním nauky a oceánem moudrosti. Promluvy a přednášky tohoto velkého mistra tvoří obsah této knihy. I kdo je budou číst znova a znova, naučí se je naspaměť a hluboce proniknou do pravdivého významu tohoto učení, se stanou významnými vděleními a sami budou já v plném smyslu. Vyložil jsem tato slova před vás jako předmluvu ke knize. Každá věta v této knize má moc dát vám ovoce seberealizace a ten, kdo bude pravidelně číst tyto přednášky a rozjímat nad nimi, se sám stane průchodem pro vyjádření neodmyslitelného ducha tohoto textu. Božské záznamy obsahují stopy všech svědců a houv božských lidí, jejich navržené koncepty, přednes, poselství a jejich samotný vnitřní život. Realizované bytosti opravdu mluví z fontány své vlastní zkušenosti a v řeči je obsaženo velké přesvědčení. Jejich řeč má schopnost odhodit nevědomost ega a každá řádka této knihy vyhladí čtenářovu nevědomost o svém pravém já a vynese na povrch pravou přirozenost jeho bytí. Nisargadata Sobota 4. listopadu 1961 Nisargadata Ashram Vanamali Behuvan. Kahetvady 10 Lane Girgaum. Mumbai. Překlad Aleš Adámek.